Dobrý den, vážení diváci. Květen nám utekl jak nic a máme tu další expres. Tramvajových výluk neubývá ani nepřibývá a stále se řeší zejména mosty přes Vltavu. Kromě toho jsou také aktuální nějaké plány do budoucna. To vše bude tématem dnešního expresu. Vítejte při jeho sledování. Rekonstrukce Negrelliho viaduktu, která začala loni v létě, začíná být velmi zřetelná. V průběhu května byla snesena část mostu nad Křižíkovou ulicí, což vyvolalo nutnost několika denního přerušení provozu na silnici pod mostem. Zbytek mostu se postupně rozebírá. Pokud půjde vše podle plánu, měla by být rekonstrukce mostu hotova v polovině roku 2020. Dopravní podnik testuje nový typ elektrobusu. Tentokrát je to Škoda SOR 30TR. Jde o další elektrobus, který se může dobíjet jak z nabíjecí stanice, tak i z trolejového vedení. Testován tedy byl na lince 140. Prezentační jízdy ale stále trvají, takže se klidně můžete svést. Jen pozor, jezdí pod číslem 58 a jen mezi Palmovkou a Letňany. Problémem Prahy je Libeňský most? Tak už není jediný. Další most, který je v plánu zbourat, je železniční most pod Vyšehradem. Správa železniční dopravní cesty usoudila, že je v tak špatném stavu, že ho nejde opravit. Bude tak nejspíše postaven nový most, který bude vypadat stejně jako ten stávající. Avšak nebude to jednoduché, protože most je památkově chráněn. Samozřejmě i zde se objevuje mnoho odpůrců tohoto způsobu, kteří chtějí most zachovat. Plány už ale nepočítají s tím, že by nový most sloužil i autům, nebo že by byl rozšířen na 3 kolejny. Obtížným přestupům ve stanici metra Muzeum je konec. Na konci května bylo otevřeno nástupiště směr Motol a stanice již je tak plně funkční. V blízké době se ještě budou konat 2 uzavírky, ale ty budou trvat vždy jen jeden víkend. Tím ale výluky v metru nekončí. V blízké době se plánují rekonstrukce stanic Opatov a Flora, které však nebudou znamenat kompletní uzavření, a také je v plánu rekonstrukce eskalátorů ve stanici Karlovo náměstí. Jak to bude s metrem D? Zatím se nezačalo stavět, přesto jsou spory o to, kudy povede severním směrem od náměstí Míru. Původní plán byl vést metro na Žižkov a poté dále do Vysočan. To se ale nelíbí některým městským částem, které by radši, kdyby metro vedlo na hlavní nádraží a na náměstí Republiky. Konkrétní varianta ještě nebyla zvolena, ale nejspíše ani ještě dlouho nebude. Dopravní podnik také připravuje spolupráci se společností Penta, která by se podílela na urychlení výstavby. Termín jejího zahájení ale zatím pořád není známý. Budoucností Prahy jsou i nové tramvajové tratě. Nejen prodloužení z Divoké Šárky na Dědinu a z Barandova do Slivence, ale i na Pankrác nebo na sídliště Bohnice. Plánuje se propojit Zlíchov s Dvorcemi novým Dvoreckým mostem nebo postavit tramvajovou trať až na letiště. Kromě toho by mohla být postavena i nová spojka u Pankrácké vozovny před budovou soudu, která by zkrátila cestu tramvajím zatahujícím do vozovny a snížila by noční hluk v ulici Na Veselí. Na kanále Metrobus začala nová série recenzí, která se bude věnovat mostním objektům. Dobře načasované, že? Toto tedy bude tématem většiny nových videí do konce letošního roku. Nezapomeňte, že nové video vždy vychází každé druhé úterý na našem webu metrobus.cz a na YouTube kanále. A vždy jednou za měsíc je tu nový Metrobus Express. Pozor, nově jsme také na Instagramu. Hledejte nás pod označením metrobus.cz. A to již je pro dnešní Express vše. Já vám děkuji za jeho sledování. A nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat a lajkovat náš kanál. A u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!